Zendo, Zendo, jdeš mluvit? Pojď, chrapláku, máš to jako Dalibor Janda. Ano, já bych ještě, ať se to tady trošku rozproudí, protože někdy je potřeba ty myšlenky, které tady jsou, jakoby rozproudit tou muzikou. A my jsme tady vlastně jenom díky tomu, že nás podporujete vy lidi. Já sice každou chvilku tady potkám někoho, kdo řekne, že zná strašně bohatý lidi a že nám ty bohatý lidi pomůžou. A za celý ty doby, co to dělám, já nevím, asi 2 roky, tak vím, že vlastně jediný, kdo nám pomůže, jste vy lidi. Že si koupíte tu placku od nás za 30 korun a že my díky tomu můžeme ten benzín koupit. A za to jsem vám všem vděčný. Za to bych vám rád chtěl poděkovat a možná vám to někdy budu moc vrátit, i když nevím jak. protože ty slova, které tady vy říkáte, jsou tady mezi náma. Ty myšlenky tady jsou. A ty peníze jsme utratili za to, aby se tady ta centrála nastartovala, abyste to tady mohli říkat. Děkuju vám všem i za jídlo, za všecko, protože děkuju. Díky. A na té tisíce si musíme my všichni uvědomit, že jsme tady díky svým předkům a jsme předci. Jsme potomci těch, kteří umírali na těch bojištích. A proto, Pepo, aby jsme si uvědomili, kdo byli naši předci, dej tam to naší. Jo. Lidi, kdo by si chtěl koupit placičku, aby měl třeba 2. I policisté si můžou koupit placičku na druhou stranu. Takže, něco, tak pojď povídat, pojď. Vážení přátelé, tak budu ještě pokračovat v nějakých myšlenkách z ústavy. A přišli jsme ještě takovou na zajímavou věc, že máme tady takzvanou moc výkonnou. Máme tady vlastně 3 moci. Moc zákona, moc výkona a moc soudní. A moc výkona, nejvyšší osobou moci výkonné, jestli pak víte, kdo je. Může mě někdo napovědět, kdo si myslíte, že je osobou, nejvyšší osobou moci výkonné? Ví to někdo? Prezident, ano, je to správně, takže je to prezident. A nejvyšším orgánem moci výkonné je vláda. Takže prezident České republiky je hlavou státu podle článku 54 ústavy a podle článku 62. No, takhle. A podle článku 62 odstavec A jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády a přijímá jejich demisi, odvolává vládu a přijímá také jejich demisi. Takže kdo v této republice je zodpovědný za tu vládu, je prezident, protože on má právo odvolat předsedu vlády, nebo člena vlády, nebo celou komisi. Pokud tato vláda jedná proti lidu, tak prezident republiky tuto vládu může odvolat. Takže pan Klaus je odpovědný za to, co se tady děje, protože on je nejvyšší osobou, která je odpovědná za tuto republiku.
A ještě je velitelem, vrchním velitelem branné moci. Samozřejmě, že je potom ještě velitelem branné moci. Vrchní velitel. Takže kdo v této republice, opakuju ještě jednou, je zodpovědný za tuto vládu, je prezident České republiky. On má právo tuto vládu odvolat. Nemusí čekat na to, že mu to dá někdo příkazem. Nemůže, protože je nesvéprávnej. A je to zlodej! Dobrý den. Možná jste včera byli svědky toho, jak jsme s Milošem při obraně auta utrpěli újmu od policie České republiky. Bude to zní divně, ale dostala jsem za to, že jsem na ně řvala ústavu. Bylo na mě řváno, že jsem kurva, štětka, foťák. Jo, a vláčeli mě tady, jo, vlastně 3 metry mě vezli autem na Krakovskou. A nejlepší gol, když máte ze zády spoutané ruce, na páteři vám tlačí policista, kdyby dalších na něj kouká. A mlátí vám vlas, za vlas vás drží a mlátí vám levou o zem. Nejhorší je, že to udělal mě, Janě Havlanové, Hanákovi, pocházejícímu z Moravského Berouna, který se umí bránit a ústavu České republiky zná na paměť. Nejlepší je, že jsem dostala do držky a zmuchlali mi sešit, když jsem jim četla tohle. Je to z ústavy. Zhromáždění ve smyslu zákona o právu zhromažďovacím se rozumí zhromáždění včetně pouličních průvodů a manifestací, pokud slouží k využívání svobody projevu a dalších ústavních práv a svobod, výměně informací a názorů a k účasti na řešení veřejných a jiných společenských záležitostí, vyjádření postojů a stanovisek. A já říkám, děkuju tomu policajtovi, co mi dal přes zubu. Děkuju mu moc a doufám, že přijde o místo. Promiňte, ještě jsem neskončila. Bohužel jsem psychicky labilní a dostala jsem se do takové situace, že jsem neměla kde bydlet. Žila jsem na Petříně mezi bezdomovci, kteří mě krmili i mého psa a pomohli mi se z toho dostat. A víte, co je úplně největší gol v této republice? Že vy byste zvolili za prezidenta Karla Schwarzenegga. A uvědomte si jednu věc. Jeho synovec, krev jeho krve, syn jeho sestry, je na ulici. Zabil 8 komunistů, seděl, byl za to hodně šikanovaný. Nevím, co, proč. A jestli je tady někde a slyší mě, chci, aby přišel, protože jsem slyšela, že v roce 2012 budou Habsburci konečně osvobozeni. A je fakt ostuda, že pan Schwarzenberg, který nás zastupuje ve věcech zahraničních ve světě a usíná na konferencích, jo, což vůbec nedává logiku, má svého synovce na ulici, který má rakovinu, možná už nežije, má rakovinu kůže, jde to na něm vidět z dálky a vybírá po vás popelnice, jeho synovec. A nevymýšlím si to, ti, co mě znají z okupáji, tak ví, že já se podělím o všechno, co můžu. A nic za to nevyžaduju, protože to dělám pro povznesení své vlastní duše. A nedělám to proto, aby nikomu něco dokazovalo. Od nikoho nic nechci. A nikomu nic nedám zadarmo. Kdy mě jednou podrazí, tak se mnou už nemůže počítat. Můžete takhle? Ale takhle. Už mě vytáčíte. A já bohužel nemám na to školy a učení, abych to zvládla. A prostě psychicky se hroutím z tady té situace, co to tady je. Je mi 22 let. Narodila jsem se 22. března 1990. Narodila jsem se po revoluci. Moji rodiče nevolili. Moji rodiče nevěří politice. Moji rodiče vyrostli v době, kdy prostě vládlo takové učení, že prostě kdyby volby mohly něco změnit, tak by je dávno zakázali. Proto neřešili. Oni byli spokojení. Dělnická třída byla spokojená. Protože oni měli jistoty, že budou mít dětem co k jídlu, že budou mít dětem na sešity. Já jsem nedokončila školu a vůbec mě to nemrzí, protože nestojím o tituly, které si dají koupit. Nestojím. A teď vám něco ukážu. Mýho tatínka, když jsem byla malinká. Počkat. Jo. Můj otec, bohužel,
byl, když se bořila Jugoslávie, tankista. Byl to tankista. Jo? Byl v oddílech OSN a v NATO a nemohl pomoct těm lidem. No mě tam byly milice takové, že znásilňovali ženy i malé holky a nemohli jim pomoct, protože byli NATO a OSN. Nemohli jim pomoct, museli na to koukat, projížděli v tanku a nemohli jim pomoct. Nemohli, protože by zasahovali do civilních občanských záležitostí. Můj táta, když jsem měla dobré vysvědčení, tak se ani na to vysvědčení nepodíval. Protože neměl peníze, myslel si, že jediné ohodnocení, co mi může dopřát, bylo penězi, neměl je. A proto se na to vysvědčení ani nepodíval. Protože se styděl, že mě nemá za co, nemám něčím odměnit. A je mi to líto, protože si svého otce vážím, protože mi dal život s mojí mámou. Když to měli těžký a museli mi pomáhat prostě prarodiče, aby mě vychovali. Jsem strašně vděčná za život. A nikdy proti ním nebudu moci říct nic špatného, protože díky tomu strádání, ve kterém jsem vyrůstala, jsem prostě taková, jaká jsem. Jo? A prostě říkám, nezávidíte svým sousedům, nezávidíte druhým. Buďte šťastní, že jste zdraví, že máte ruce, nohy. Že v noci, když spíte, že vaše děti nemůže někdo přepadnout a ublížit jim. Protože žijete v policejním státě. V policejním státě, který bude hájit vaše práva. A apeluju tady na tady ty policajty, co jsou všude kolem, aby si připomenuli policejní přísahu. Za občany České republiky položí svůj život. Takže jdou s náma a budou prachy i pro ně, když hodíme tuhle vládu. Slečno. Batůžek. Děkujem za příspěvek. Není co dodat. Je to tak prostě. Lidi, chcete mluvit někdo další? Ano. Počkej, on nemluvit Honza Korál, protože on ještě nemluvil. Já řeknu Pepo něco k tobě. Ty máš takový problém, že máš hodně málo reflexe i sebereflexe. A máš problém s tím vnímat to, jestli lidi tě pozitivně hodnotějí nebo ne. A tak se cpej k tomu mikrofonu za každou cenu, i když to často už nikoho nezajímá. Zkus se nad tím prosím tě zamyslet. To platí pro všechny. Někdo slyšel čtvrtý odboj. Jo. Dobře. Seš, ty se mi taky stavíš do záběru, fajn. No a tohle je možná jeden z těch problémů, který nejen my na takovýchto shromážděních řešíme. Dostává se sem spousta lidí, který potřebují jenom tu pozornost, místo aby nabízeli nějaké řešení. I když mají třeba v hlavě a v krvi spoustu alkoholu. Tak nám, Jane Korale, řekni, jaký řešení dáváš ty občanům. Já jsem už to tady jednou bylo. Já jsem jim dal to, že jsem obžaloval tyhle ty naše ústavní orgány a všechny za vlastní zradu a kolaboraci s cizí mocí. Jaké řešení tady dáváš ty, Korale? Za prvý, Pepo Stepa, nebyl jsi jediný, kdo to podal. Ano. Prezentuješ to, že to udělal čtvrtý odboj Pepa Stepa. Udělala to i skutečná demokracie. Udělalo to více lidí. To je jedna věc. A dostal jsi od skutečné demokracie určitý prostor k tomu, aby si předvedl, že nehájí zájmy pouze Pepy z Depy čtvrtého odboje, ale aby si hlásal i myšlenky skutečné demokracie. Protože údajně tě tyto myšlenky oslovily natolik, že jsi byl ochoten jet do Koňkovic, do hospody, kde si 4 nebo 10, 2 hodiny vymýval lidem mozek tím, že ty jsi Pepa z Depa, že ty jsi Pepa z Depa čtvrtý odboj, a o skutečné demokracii si neřek ani slovo. O tom, že se někde na Václavském náměstí v Praze scházejí lidé každý čtvrtek
si neřekl ani slovo. Když jsem ti řekl, že jsi se do Koňkovic dostavil jako styčný člověk, styčný občan iniciativy i skutečné demokracie, která podepsala to, o čem ty mluvíš a prezentuješ, že to udělal Pepa z Depa 4. odboj. Řekl jsi mi, a co bych tam o vás povídal? Já vás přeci nemám ve občance. Ty nás nemáš ve občance, to je pravda. My tebe taky nemáme ve občance a víme, že všeho, co jsi udělal, za to ti moc krát děkujem, ale dělal jsi to pouze proto, aby jsi se zviditelnil jako hujer Pepa z Depa 4. odboj. To je pravda, to je fakt a jsem ho kdykoliv ochoten komukoliv vysvětlit i dokladovat. To znamená, připomínky toho, že tě znají lidé, jako jsou Unie bezpečnostních složek, neznají tě. To, že osobně vyjednáváš s někým, není pravdou. A my jsme ti posloužili k tomu, aby si se díky skutečné demokracii a díky těmto briefingům zviditelnil natolik, že jsi si mohl dovolit všude začít říkat ty věci, které jsi říkal. A to, že Pepa z Depa je vše. Byl jsi a měl jsi možnost být součástí, ale my tě taky nemáme ve občance. Takže to je asi tak. Řekl jsi si svý. A část té cesty jsme šli společně. To jo, to je tak. Pravda. A od této chvíle hold, zkrátka, stejně jako jsme se rozešli s NIO, a ty jsi jeden z představitelů, nebo jeden z těch ve výboru NIO, a tak dále, ti nebudeme dávat větší prostor, než jakémukoliv občanu, který tady promluvil, a už tě nebudeme prezentovat jako našeho spojence. Tečka. Skutečná demokracie a myšlenkový proud skutečné demokracie šel s tebou část cesty. To, že ty prezentuješ sám sebe a 4. odboj, bez toho, že by si kdekoliv připomněl myšlenku skutečné demokracie, je nám líto, ale je to holý fakt. Zradil si lidi, kteří si měl kolem sebe blízký, kteří ti dělali štáb. Využil si lidi, kteří si od nás odloučil nebo se snažil odloučit a pracují ve prospěch tebe. Takže to je zhruba tak. Zkrátka i to chování včera, jak jsi se bral jako hujer na pódium k hujerům, je vypovídající a dosti vyvolený. Já jsem tu nabídku, abych nabídku vystoupit na tom pódium a vyměnit to, co dělám zhruba nějakých 6 let za 3 minuty. Stát vedle Zavadila jsem odmít, protože to nemará. Radši budu mlácený od policajtů, když budu chtít Zavadilovi říct, že je to zrádce, než abych lezl a doprošoval se ho a lezl na jeho pódium jako jeden z těch hujerů. Nezlob se na mě, ale pro mě seš hujer Pepa z Depa 4. odboj. Tak a teďka bych poprosil Josefe, Motlíku, kde pak seš? Haló? Nesmíš, když je to takhle stávka. Hele, prosím tě, tak to bych tam pustit nějakou music, něco veselýho. Já mám ještě takovou kuriozitu. Když jsem tam seděl na té policii v Krakovský 2 hodiny a mělo být vyslechnutí za 5 minut, pak zase za půl hodiny, asi 5krát chodili, po každý jiný policaj se psal si moje iniciály, to jsem odešel. Pak jsem vyměnil hlídka, zase mě hlídali 2. Proti mi prošacovali všechny kapsy, musel jsem vyndat všechno na stůl. Seděl jsem tam a zase měl mobily a reflexně jsem takhle potom hlad, kam šáte, jo, komžitě to. Ale to jsem říkat nechtěl, já jsem chtěl říct jednu věc. Když jsem se tam pak s těma dvouma klukama bavil, tak byli docela rozumní. A povídal jsem jim. Víte, kolik už nás vlastních kapes tyhle ty akce stály, co děláme, aby nám akorát
Prostě naši snahu likvidujete a víte, co bude, až my se na to vykašleme, kdo to tady změní, kdo se o to postará. Vy to neuděláte, vy prostě ty mafiany nezabíráte, vy neděláte svoji práci. A víte, co mi na to ten policajt řekl, úplně vážně, úplně vážně, nebyl to vtip, povídal mi. Tak jste měli ty prachy, za ty prachy spíš sehnat nějakého, zaplatit si nějakého odstřelovače, aby je sejmu. Tak tohle mi řekne policie s vážnou tváří. Já mu povídám, víte co, já nejsem žádný gauner, grázel, my jsme normální lidi, my je nebudeme zabíjet. Tak tohle mi poradila policie. A vtip to nebyl, jo, takže já jsem nechápal, a ještě mi to dvakrát zopakoval. Tak jenom taková zkušenost, no. Jenom tady k tomu, jak jsme si vyjádřovali k Pepovi z depa. Nejlepší fážně bylo, když do kluku rýpal, běžte malovat vápnem, na Václavák. Já vás toho vysekám. A když klukům přišli pokuty, to dělá mrtvýho brouka. Když jsem včera čekala, až mě začnou vyslýchat na policii, protože jsem byla tak už rozjetá, že jsem si lehla pod auto, aby nám ho neodtáhli. Tak tam přišel, nechápu, jak je možný, že ho tam vůbec pustili. Začala jsem řvát, že si ho tam nepřiju, že mu nevěřím a že to je rozvraceč. A je to nastrčený STBák, který hnal v 89. lidi do stánů policie. Lidi měli holé ruce a dostali kvůli němu přes držku. Teďkom asi už je psychicky labilní, jak je starý. A prostě má nějaký výčitky svědomí a míní se k nám připojovat. Víte, co je největší gol? Že tady drží prapor čtvrtý odboje. Ale ani to logo, co tam má namalovaný, nevymyslel. A ani ty lidi, co jsou čtvrtý odboj, se k němu nehlásí. Jo, to mi přijde prostě takový, bude ten člověk hrdina, že má takovou odvahu mezi nás ještě přijít, jakože na držku jsem dostala před ním a on vám může potvrdit, že jsem na držku dostala při mluvení svojí ústavy. No a co? Mně je jedno, že jsem mladá. Právě, že jsem mladá a můžu se sebrat a nemusím tady žít a nemusím tady platit daně. Nemusím, ale kurva, pocházím tady z té země a mám stejný nárok žít tady jako vy všetci, co jste tady. A nemíním živit ze svých daní lidí, kteří nežijí tento stát. A žijou z toho státu, kradou z toho státu, kradou už na dluh z toho státu. A prostě řeknu vám to takhle, starý ten ožralý starý, no mě řve, že nic nedělám. Ale lidi, co mě znají, odokupaj, tak ví, že jsem živila víc jak 10 lidí a vůbec toho nelituju, protože jsem poznala fakt suprový lidi. Chodila jsem do práce a z práce na okupaj. A z okupaj zase do práce. A lidi, co tam byli se mnou, tak to ví moc dobře. A nedělala jsem to pro peníze, protože jsem z toho neměla ani korunu. Ze svých brigád, ze svých peněz, co jsem měla navíc, tak jsem to živila. A proč? Protože to mělo cenu. A pokud ne, nebude to mít cenu, že tady mluvím, tak půjdu a budu mluvit za jiný stát. Já si můžu vybrat, kde budu žít. Já děti ani dluhy nemám. A prostě fakt je mi líto, jak to tady funguje. Každý nadává v hospodě, to jste mě naučili Češi. Ale kurva, zvednu v prdele a bojovat za svou zem. Za nejúrednější, nejkrásnější zem, která má nejvíc pitné vody na obyvatele. Máme nejvíc uranu a všeho. Máme uhlí. A jak to dopadlo? Uran nám ukradli, uhlí nám vytunelovali, pálí se u nás uhlí v našich palírnách na elektřinu, kurvy se zdraví Čechům, a kdo z toho má prachy? No my ne. My ne. Kdo? Otočte se, lidi. Nebudete radši podporovat bezdomovce než Klauze a jeho posluvače? Já radši budu živit všechny bezdomovce z Prahy, než platit daně na to, aby se z toho podporovali lidi, kterým je úplně jedno, jak já žiju a z čeho žiju. Dala bych tamhle těm pánům 2000 a dva děti, jako tady se to snaží vnucovat samoživitelkám a vydrž s nima celý měsíc. Chtěla bych je vidět, frajery. Víte, co umí? Dají mi ještě půjčku těm samoživitelkám. Budu ždímat, vědí, že nemají na pomůcky pro děti. A budu ždímat dál. A takhle budu vychovávat naše budoucí daňové poplatníky. Uvědomte si to, jde o budoucnost. Vysvětlete si na minulost, to už nezmíníte. Žijte v přítomnosti,
myslete na budoucnost. Rád bych řekl, že jsme tady na ulici a že někdy musí padnout slova, které k tomu patří. Je to stejné, jako vy řeknete super vtip a neřekli byste tam prdel. Takže žijeme na ulici, potkáváme se na ulicích a máme trošku jiný slovník. Holt, nejsme filozofové, nikdo. A jsme normální, obyčejní lidi. Takže berme to tak, že zkrátka mluvíme uliční řeči.